jak správně na profily. Profily jsou základním stavebním prvkem sádrokartonových konstrukcí. V příčkách se používají rigy profily UV, v branži nazývané UVčka, a rigy profily CV, kterým se říká CVčka. V konstrukcích podhledů a předstěn se používají rigy profily UD, UDčka, a rigy profily CD, CDčka. Krácení profilů. Tenkostěné ocelové rigidizované profily krátíme na potřebnou délku ručními nůžkami na plech, a to tak, že si nejprve nastřihneme příruby profilu, poté profil ohneme a dostřihneme stojinu. Pro krácení profilů můžeme použít i elektrické nůžky na plech, ale pozor, nikdy však ne rozbrušovací pilu Flexku, neboť ta by zničila ochranu profilu proti korozi. Nastavování profilů. Nastavování délky CVček provádíme pomocí kusu UVčka o délce 1 metr, kterému říkáme příložka. Tuto příložku nasuneme na CVčka tak, aby oba spojované konce CVček byly překryty 50 cm příložky. Příložku se spojovanými profily spojíme perforačními kleštěmi, nýty nebo šrouby do plechu typu LB, kterým se lidově také říká texy či stříbrňáky. Nastavování délky CDček provádíme pomocí speciální spojky RCD profilů. Oba konce napojovaných CDček zůstanou ve spojce volně nasunuty. Otvory pro vedení instalací. Výseky ve tvaru písmene H, které jsou v CVčkách vytvořeny už při jejich výrobě, slouží k vedení elektroinstalací. Proto je vhodné CVčka v konstrukci umístit tak, aby se H výseky nacházely přibližně ve stejné výšce. H výseky proměníme v otvor jednoduchým proražením, například kladivem, a následným ohnutím. Ve stojinách CVček je možné provést otvory k vedení instalací i přímo na stavbě, a to například pomocí stupňovitého vrtáku do plechu. Pro takto prováděné otvory platí následující pravidla. Otvor musí být minimálně o 1 cm užší než šířka profilu. Otvor nesmí být vyšší než dvojnásobek jeho šířky. Mezery mezi otvory v jednom profilu nesmí být menší než trojnásobek jejich výšky. Hrana otvoru musí být od konce profilu vzdálena nejméně na šířku daného profilu. Otvory nesmějí být provedeny v místech napojení profilů. K zajištění správné funkce konstrukcí je nutné používat systém a dodržovat technologické předpisy RIGIPS. Podrobné návody pro montáž sádrokartonu najdete v knize Sádrokarton zvládneme sami, která je ke koupi v běžných knihkupectvích či k objednání na adrese www.rigips.cz.